Pane Topolánku, dobrý den. Já se omlouvám, že vás ruším, já vím, že teďka chcete jít vařit. Prosím vás, můžete mi odpovědět na pár otázek? Já už jsem Jiří Pakoň z televize. Prosím, v rychlosti. Dobrá, já se strašně omlouvám, že vás ruším. Prosím vás, já se chci zeptat na tu aferu teďka, co je, jak jste byl nahatej u pana Berlusconiho, italský premiér, co jste tam dělal, jako vy jste tam souložil, nebo... Já jsem byl na obědě s panem italským premiérem, s Berlusconim, a to je fakt všechno jako. A že tam byly ty fotky nahaté, tak tak to mohlo být, ale je to podvrh jako, no. Opravdu? Je to podvrh, někdo to nastrčil. Aha, já právě se ptám, protože pan Paroubek říkal, že je to vaše péro na 100%. Co k tomu řeknete? To jako, tak to fakt mohlo být, já nevím, jestli ho Paroubek někdy viděl, jo? Říkal, že viděl, 3krát. Ten štíhlý chlap něco takového mluvil, jo? Ano, ten štíhl, on mi to říkal osobně, když jsme spolu byli večer u Fantový továrny. Tak to je fakt zajímavé, jo, ale tak to fakt mohlo být, ale pochybuju, že ho Paroubek někdy viděl, jako maximálně, že by mě špehoval. Aha, dobrá, a mám ještě tady to, jak se daří teda Nikolasovi? Jo, tak jako v pohodě. Je to v pohodě, jo? A dobrá, takže mi neřeknete, jako, s kým jste tam chrápal, nebo takhle. Já jsem tam byl fakt na obědě jenom s panem italským premiérem Berlusconim, to je fakt všechno. A vy jste tam nepřespal ani vůbec? Byl jsem tam do pozdního večera, protože tam byla nějaká menší akcička, ale to je všechno. Jo, a proslýchá se, nebo takhle, já mám i vlastně fotky, že na kterých jste šňupal kokain a dával si hráček, je to pravda? Jste ostuda České republiky. Jo, to si to dovolujete, když se na mě podíváte, tak myslíte, že by se mohl šňupat kokain? No, mohl no. To si děláte ze mě srandu? Ne, to se nedělal srandu. Viděl jste teď nedávno v Blesku noviny, jak jsem pleskl tomu jednomu hezký facáka? Ano, co mě tež takhle urážel, dělal blbosti, chcete tak stejně dopadnout? Ne, já vidím vaši postavu, že... Vidíš tohle? Já to vidím. A tohle? Ano, vidím to taky, vidíme to všichni. A kdyby jsem chtěl, tak prasknu. A takovou ti mrdnu, že tě zabiju. Dobrá, omlouvám se, pane Topolánku. A tady tohle, jestli bude v televizi nebo v novinách. Nebude to nikde, omlouvám se, pane Topolánku, omlouvám se. Dobrá, já jdu, musím jít. Přeji dobrou chuť, uvařte si něco dobrého. Pane Topolánku, pozdravujte Nikolase a pozdravujte Petru, pozdravujte všechny. Mějte se hezky. Jdu dělat právě Michale vajíčka pro Paroubka. Tak se mějte, naschle. Naschle.